Takže, ahoj, já tě zdravím a taky vítám u dalšího videa. Dneska si ukážeme, jak tvoji povedenou bitvu můžeš uploadnout na Hall of Fame na Blitz Stars, jelikož je to poměrně častá otázka na mém Instagramu a upřímně jednak mě nebaví pořád do kolečka odpovídat na to samý. Za druhý bude mnohem lepší, když vám to tady přímo ukážu step by step, jak to udělat, než abych to každému z vás vysvětloval vlastně přes písmenka. Takže základem je, že máte uložený replay. Uh, replay najdete, když kliknete uh, vlastně na váš avatar, na záznamy, tak tady byste měli mít nějaký počet replayů. Jo, Je to buď podle toho počtu, který máte nastavený, aby se vám ukládal, případně po, uh, počet her, který jste odehráli od nového peče. Uh, pokud tady replay nemáte, jděte do nastavení, který je tady ozubený kolečkou vlevo dole na té uh, Ovládací liště a klikneme si na uh, Ikonku další. Tady už byste měli mít nahrát záznamy, to si zapněte, nastavte si limit, já tady mám prostě vždycky na stovku někomu může vyhovovat tam mít třeba 50, že máte telefon s menším uložištěm, každopádně jo, nezabírá to tolik místa, takže já doporučuji nechat tam to kill, čo? ať případně se můžete zpětně vrátit k ničemu, když jste si třeba zapomněli uložit ten replay. Pokud jste to neměli zapnutý, bohužel máte smůlu, replay nemáte uložený. Takže pokud sleduješ tady stavě, třeba jenom z důvodu toho, že sleduješ celkově moji tvorbu, a pořád si teďka jako nepotřeboval třeba uploadovat nějakou povedenou bitvu, tak teďka hnedka tu video stopni, jdi si zkontrolovat, že máš v nastavení zaplý nahrávání záznamů, aby se ti nestalo to, co mě, že zahraješ prostě mega dobrou bytou a zjistíš, ty vole, já záznamy. Bohužel to se stává a to potom dokáže naštvat, že se to jdi zkontrolovat. By the way, když jdete na nový zařízení, doporučuji také si zkontrolovat, že ty záznamy jsou, že máte zapnutý. Někdy se vám to skopíruje z nastavení účtu, někdy ne, doporučuji to kontrolovat. Teďka máme uložený replay, zahrali jste dobrou bitvu, takže si to ukážeme tady na téhle hře s E5. Není to žádná hovka, je to nějaká random 4000. Takže to není, že bych vážně chtěl uploadovat ten replay, ale je to na ukázku. Klikneme někam doprostřed toho, ty ikonky, nebudeme klikat na play button ani na hvězdičku, nýbrž na tlačítko share. Teďka by se vám měl otevřít vlastně Folder s těma replayma, měly by tady být uložený všechny, které máte uložené ve hře. Jsou tady i úč... uh, replay z jiných účtů. Vidíte, že je to prostě. To jsou replay, které se vám ukládají z daného profilu, jako na počítači. Na telefonech je to trošku jinak, tam se vám otevře, kam ten replay chcete sdílet, takže doporučuju to sdílenou třeba na Discord, z Discordu si to uložit, abyste to mohli najít zase v normé správci souborů. Teďka ten uh, replay, který jsme si chtěli uh, vlastně vytáhnout z té hry, tak máte bíle označený. Já ho mám teda tady už připravený v hov tutoriál, jelikož nechci, abych až to budu hledat, až to budu hledat na té stránce, tak abych musel projíždět všechny moje soubory, bys tam neviděli to, co vidět nemáte. Tu velkou složku služku škola. Každopádně teďka. Dobrý, máme ten replay, tak půjdeme na Blitz Stars. Tady nahoře v tom ovládacím panelu byste měli mít proklik na Hall of Fame. My si tady najdeme E5, klikneme na Ameriku, Heaven desítky a můžete vidět, že teda uh, že teda hráč Darktronex zahrál s tankem T110E5 9400 damage můžete tady vidět, kdy to zahrál uh, můžete se kouknout i na ten replay té dané bitvy takže pokud chcete, aby se vaše hra ukazovala třeba v TOP 10 pokud jste zahráli nějakou TOP 10 hru, případně i jako je TOP 3, že jo tak bohužel ten replay se tam sám od sebe nezjeví vy ho tam musíte sami uploadnout. Takže za prvý, ten replay musí být starý maximálně dva týdne, to je důležitý. Pokud budete uploadovat třeba měsíc starý replay, tak máte smůlu. Za druhý, váš účet musí mít víc než 5500 bitev, takže pokud hraješ v bot matchmakingu, máš jednoduše smůlu, taky replay neuploadneš. Teďka dobrý, tvůj replay splňuje veškeré požadavky, tak klikneš na submit replay. Máš tady dvě možnosti, jak to udělat. Buď to dáš vybrat soubor, což uděláme my teďka, vybereš tady je ten, uh, ten daný replay, dáš open, submit file a je to v pohodě. Mě to teda teďka už píše uh, matching record already exist, ale to je kvůli tomu, že neumím mluvit, točím nejste video na podruhý, takže už tady ten uh, replay uploadnutý je, ale tady jste vlastně celý, celý, postup toho uploadu. Druhá možnost, tady píše třeba iOS user select the replay blablabla, bla, bla. můžete to udělat i přes vod inspektora, který vám taky dám do popisku. Uh, tak, já si ho rozkliknu prostředím kolečkem myši. s zkontroluji si, že tady mám platformu Blitz. A dám upload, replay Teďka tady vlastně uploadujete váš replay do nějaký databáze replayů. Takže se ho nazvete, já to nazvu třeba uh, zkouška. Hovky, dobrý, takhle to, to nazveme. Paste URL to your replay. My dáme zvolit soubor, já tady nemám žádný URL toho, uh, té hry. Takže opět si tam uploadneme tady z tu hru replay has been successfully uploaded, klikneme si na view summary and details a tady máte už veškerý info o té dané hře. Přesně vidíte, co kdo v té hře dělal, kam jsem jel já, jo, že jsem třeba jel na to Bčko, že jsem to jel na té do města, vidíte kolik jsem si nastřílel, kolik mám peněz, vlastně veškerý info o té hře, takže asi takhle. Teďka to, co stačí udělat, je, že kliknete na copy link, a v moment, kdy to máte, tak půjdete zpátky na Blitzstars a do submit od inspector.com replay link dáte Ctrl V a opět submit a link. Teďka mi to se píše error, matching record already exist, jelikož už jsem to uploadnul. Stačí to uploadnout pouze jednou z těch, z těch dvou cest. Takže jo, já doufám, že vám tady to video pomohlo, že už konečně uvidíte svůj replay tady v top třech jelikož koukáte, jakože jste moji diváci, tak určitě budete top 1, jo, dáte si 10 tisícovku. Každopádně, děkuji, že jste koukali, podpoří mě palcem nahoru, komentem, případně s dílkem někomu, kdo má stejný problém. A jo, děkuji, že jsi koukal a u dalšího videa se s tebou loučím, takže čau čau čau.